Whoever that person is that you're like, wow, I really love you. Like, I have so much love for you. Talk to yourself that same way. The exact same way. I think we're very hard on ourselves sometimes. Krásné dobré ráno z Milána. Dneska můj layover mě přivedl do Milána místo Německa. Stěžuju se, moc ne, protože Itálii mám rozhodně radši než Německo. Tady tuhle uličku moc dobře znám, protože vede do mé oblíbené kavárny v Miláně, do které chodím vždycky, když jsem tady. Tuhle kavárnu jsem objevila se svou kamarádkou asi před 2 lety a od té doby jsem pořád, když jsem v Miláně, tak sem zajdu na kafe a na croissant, protože tady to mají výborné. Tak trošku mě tahle kavárna připomíná moji oblíbenou pražskou Emu na Masaryčce a možná to je ten důvod, proč tuhle kavárnu mám ráda. Je to fronta. To je asi tím, že je neděle ráno a spoustu turistů ve městě, protože je olympiáda. No, aspoň vidíte, že nelžu a je to opravdu dobrá kavárna. Ciao. Can I please get a cappuccino with oat milk? Of course. And this one is cinnamon roll. Cinnamon cardamom. Oh, you'll get cardamom. Cardamom, yes. To go for here. For here. Já jsem měla štěstí na ten nejlepší stoleček v téhle kavárně. Sedím venku, jak jsem chtěla, a ještě pod sluníčkem. Dokonalé milánské ráno. Mám tady kardamonový motanec. Čekám na svoje kafíčko. Tím, že já si tady konečně užívám svoje cappuccino, jsem chtěla vysvětlit, proč najednou mluvím česky. Já jsem si říkala, že si udělám pro sebe takovou challenge. Že začnu mluvit česky ve svém videodeníčku a celkově v své tvorbě obsahu, protože je to pro mě náročné. Je pro mě mnohem jednodušší mluvit špatnou angličtinou, takhle na veřejnosti, než mluvit česky. A to věřím, že moje čeština je teda jakože o stupeň větší, o stupeň lepší. O stupeň lepší než moje angličtina. Každopádně, můj příběh začal tak, že jsem se před 12 lety přestěhovala do Česka, takže už 12 let umím česky, zvládla jsem maturitu, doufám, že teď zvládnu státní zkoušky, takže mám hodně evidence, že česky umím, ale já tomu pořád nevěřím a strašně se stydím mluvit někdy česky a hodně mě to pak omezuje v práci, v osobním životě, v networkingu taky, protože já jsem hodně ukecaná, opravdu ráda mluvím a mám ráda small talky, i přesto, že říkám, že jsem introvert, tak jsem se všimla během svého života v Dubaji, že pro mě vůbec nedělá problém navázat nějakou komunikaci, když to dělám v angličtině, mít nějaký small talk v angličtině a tak. Ale když potřebuji mluvit česky s někým, tak se celé rozklepu a je to pro mě hodně traumatická záležitost. Takže jsem si říkala, že je konečně na čase tenhle strach překonat a začít mluvit česky, aspoň tady ve svém videodeníčku. Vím, že to je změna. Možná budu hodně ucpavat uši, když tady tohle video budu stříhat, ale časem to přijde a musím to prostě překonat.
Já jsem se teď vymyslela další úkol na svůj layover. A to je to, že chci poslat pohled svému snoubenci. Včera byl Valentín a měli jsme se vidět v Německu, jenomže nakonec jsem dostala tady ten let do Itálie. Měl by to být náš první Valentín spolu. No, nevadí. Doufám, že budeme mít ještě hodně spolu Valentínu a další hezký svátku. Každopádně jsem se rozhodla, že jako dáreček, jako Valentínku, bych mu mohla poslat pohled z Itálie. To je můj love language, posílat pohledy, když jsem na layoverech. Nevím, co je důvodem, ale pokaždé, když vidím Domo, tak se mi chce brečet. Nikdy jsem ve svém životě neviděla žádnou památku, která by měla na mě takový vliv, ale Domo z nějakého důvodu ano. Vítám z Madridu. Je to můj předposlední layover tenhle měsíc. Překvapilo mě, že v Madridu je větší zima, než byla v Miláně. Možná jsem jenom vychytala nějaké špatné počasí. Teď sedím v kavárně, žívám si kafíčka po dlouhém letu a snažím se neusnout, protože chci dneska vidět to město. Chci to aspoň trošku projít a doufám, že se mi to povede a že na to nějakým zázračným způsobem ve mně objeví energie. Já jsem byla ve Španělsku už několikrát. Já jsem byla v Barceloně, minulý rok jsem byla v Sevilě, v Granadě a v Madridu ještě ne, takže je to moje poprvé tady. A úplně nevím, co čekat, ale po cestě, když jsem šla do tohle kavárny, tak jsem viděla hodně nějakých obchodů s oblečením a jak jsem pochopila, to jsou nějaké místní značky. Mám v plánu dneska jít do Zary, protože říkali mi, že tady je Zara levnější, hlavně než v Dubaji, ale možná i než v Česku, nejsem si jistá. Tak uvidíme, možná se něco najdu, co se mi zalíbí a tentokrát nákupování bude úspěšnější, než bylo minule v Miláně. Přes TikTok jsem se našla takový obchůdek s printama a s pohledama a vlastně tady můžete zakoupit a rovnou i poslat. Takže já jsem si vybrala tady tyhle 3. Tenhle a tenhle. Chci jeden poslat sama sobě
A jeden pak pošlu kamarádovi do Turecka, protože to jsem už dlouho slibovala, že mu pošlu nějaký pohled za Louvru. Jo, tady se dá rovnou koupit i známky a pak je tady mailbox, do kterého to můžete hodit a odešle se to. Pak jsem se ještě koupila takový jeden keramický talířek s kočkou a s mandarinkou. To ukážu až pak. Jdu napsat vzkaz sama sobě. That is the only one we have. I read it like 4 or 5 times. Oh, that's fine. I will put it in the cabin bag so nothing. Okay, thank you very Maybe much. I'm gonna return you the bag. You don't need it. Oh, I will. Okay, that's fine. I will keep it. It's good for you, so. Já jsem se zamilovala do Madridu a hlavně do té uličky, kde jsem teď byla. Byla to taková čtvrť, kde bylo spoustu kaváren, ale hlavně spoustu vintage obchůdku a antikvariátu. Já jsem zabloudila do jednoho antikvariátu, nebo byl to spíš asi vintage obchod, nejsem si jistá teď. A tam jsem koupila pro mámu takovou taštičku na kosmetiku od nějaké pařížské značky. Je tak hezká. A říkala jsem si, že si mám koupit stejnou, abychom s mámou měli matching. Jako, že to bylo docela pricey, takže jsem se rozhodla, že potřebuji šetřit. Takže bude to jenom exkluzivní pro moji mámu. Bohužel jsem to nestihla natočit a už to nechci rozbalovat, protože mi to hezky zabalili do papíru. Takže jdu hledat dál nějaké hezké místa tady. Už se necítím za stolik unaveně, asi protože jsem hodně nadšená. Já se nepřestanu říkat, jak moc vděčná jsem za to, že můžu cestovat, že mám tuhle práci teď a že můžu objevovat díky tomu nová místa, do kterých by se asi tak jednoduše nedostala. Jakože letenky z Prahy do Madridu jsou často jako docela drahé. Moje slovní zásoba nestačí na to, abych popsala, jak se hezky cítím teď. A to jako nedělám nic zvláštního, jenom se procházím, chodím po nějakých obchůdcích, kupuji dárky, občas dárky pro sebe. Tahle mega paella ještě pojede se mnou domů asi do Dubaje. Tohle není pro 2 lidi, jak říkali. Tohle je asi pro 4. No dobře. Zas takový hlad jsem neměla, ale nevadí. Jdem ochutnat. Bismillah. To moc dobrý. Já jsem si tady natáčela svůj videodeníček, přitom jsem pozorovala takový hrozně roztomilý starší pár, které se jako spolu fotili a fotili se navzájem to jídlo, co se objednali a tak, byli strašně roztomilí. A pak ten pán za mnou přišel a říká: Are you someone who I should follow? Maybe you're a food blogger or something. To bylo takové, že ne, natáčím jenom svůj videodeníček pro budoucí generace. Bylo hrozně roztomilý.